Takže vítajte u ďalšieho streamu, zdravím vás. Ideme na to, pokračujeme. Dúfam, že sa nám bude dneska dariť. Ešte momentíček. Ideme na to teda. Ešte sme zabudli na jednu vec. Pozrieme sa, koho tu máme. Našich utečencov.
Co stalo za zwłoką? Zdar, Blacku. Černá hviezdo, nazdar. Černá hviezdo, zdravím ťa. Haló? Čau. No, ahoj. Dej si citlivosť tak o 10 níže mikrofónu. Poprosím ťa. Jo, jo, mnoho. Děkuju. Bam bim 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 bam bim bam bim bim. Vždycky jsem se zobudil tak s dobrou náladou. Jsem byl u doktora na rentgeně. No, však jedu do invalidu, tak ešte nejaké oné veci. Zdravím na Twitchi. Na streame. Vítajte. Na mojom kanále. Sú nejaké problémy so zvukom. A sa mi vôbec nepáči. Aj na streame je to? No už išiel preč. Neviem, či to počuť aj na streame, uvidíme. Neviem, nejaké problémy, one, lebo streamujem, takže nejaké problémy so zvukom. No, ale pritom ti vás počujem strašne hlasno, ty kokos. Fú, to je nejaký pruser. Zase aktualizácia, čo iné. Ten objekt 416 chcem. To je nenormálne vozidlo. Potom to reštartujem, hej, po tejto hre. Tak neodíď.
Puká mi to tu všelico. Fuck you, man. Hitchkin. Sprostí ľudia, že to není pravda. Že restartujú, počkej chvíli. Objedanie Kosíka na Slovensko z väzenia. Toto
ukončiť a daj sa znova, lebo už mi zvedeš nervy. Otevřít performance monitor. Haló. Serím na teba. Dúfam, že ma je počuť dobre, ale musím počkať chvíľu, prídu nejakí ľudia, že áno. Dobre, som naspäť, ešte momentíček, hej. Rozhraniček nevedí, zvuková rozhraniček nevedí, prosím. To je nie také. Rozhraniček. Haló, haló. Dobrý, slyšíte? Dobrý. Jedeme na to. Tak, skúsime to ešte jednou. Idiot, tam sme mieli o one. Oničko. Ja som mu dal ránu, polovicu som mu sundal. A on s tým objektem, namiesto toho, aby tam šel, ty vole, tak tam nešiel, mohol ho sundať. A čekal na to, až mňa zabije. Tak som mu napsal. Sve. Taký libebrý, one. Hezkej dopis. Počkej moment. Zapnú zálohy. A to jede z kopce. Jak sa máš? Čo? No jak sa máš? Jo, dobrý. Jedem!
Dvojka na špál. Kurník, idem tam na schvál, aby one, ne, jak seru sa s tým oným, s jedným tónim, lajtom, kvôli nemu ma zabijú. Strašné, neskutočné. Odkud je tam bolo to oho? Ako? Odkud ťa zabilo to oho? Ja neviem. To proste išlo one, tam je, oni sú niekde a zmizela mi mapa, ty vole. Jo, dobrý. Kde sa zväčšuje, počkej, jak som to dělal. Zabilo. Nech ti řeknu. Vlastne tady niekde bylo. Tady musí byť, alebo tady za kamenem niekde, tady bylo. Musím po oného toho tvojho oného za tebou poslať, pretože sa tam nemôže ísť. Becečko, jeď. Po kraji. I ty se daj klikaj kraji, jo? Pleku. Klidně jeď po kraji. Tam je VKčko 36, háčko. Bacha na helka, ta te nasvítí a bude pruser. Nejeď tudy, říkal jsem ti po kraji. A budeš dostávat od tam. Tohle už neudělám a to už nespravím, aby som tam išiel jak blbec zachraňovať, aby, lebo nevedela dole lajta, pretože na svieti majú artiny, ty kokos. No, a BCčko je v prdeli, super. No lovečko, choď. Kokos, lovečko stojí za tebou. Stáhni se. Stavuj se, ale tak, aby si byl ako rovno oproti ním. A ste inak tie prostrely? Jo, to je oničko, aha, nevadí. Snáro dáš dole, ale asi on tebe. Dobrý. Ešte, že ti tento love pomohlo. Poď, stahuj se. Dobrý. Lovečko je plné a tam vyjede a ty ho dorazíš. Jeď tady, sakra. Je blbec, totální idiot. Kdyby tam vešel, tak tu je z dvojku a dali byste jej dole. On by jí trefil, teď se může s ním párat, idiot. Zdravím na streame, je mi vidět iba oči, protože robím něco, co se nepatří. Hneď ma uvidíte. Alebo uvidíš, začal tam myslím asi jeden človek je, že? Takže takto, dobre? Vítaj. Zdravím ťa. Jedem do garáže.
Rytíř přišel. Tak co, jak dopadl trénink, rytíři? Řekni. Pověz. Black Sirius nám padlo, tak máme chvilku na pokec, můžeme kecat. Trošku nakloním to, lebo se to moc leskně odráža, nevidím potom přesně na ten čet. Je ma dobré počuť, lepšie, lebo jsem to trošku stíšil, zvýšil hlasitost. Aký pomer je to? Jak to vidíš ty, kraj ty? Nič nepíšeš? Dobre, počkám. Úplne fantastická vec sa stala. Padli sme z 3200 niečo na 2700. Taký som bol z toho nadržaný, ti poviem, jak hovával. Ale stávajú sa veci, nevadí, no trošku, ale však pôjdeme zase hore. Ne? Si myslím. Nemôžeš písať, alebo čo sa stalo? Počkáme na Blacka. To padlo. Zase nová aktualizace, zase to padá. Já nepochopím naozaj už... vlastně těch programátorů vo vodku, čo tam robia, alebo akých ľudí tam vlastně posadili. Však to není len tak, že nějaká hra a povedia si zdarma, je prd zdarma, zarába viacej, než hoci ktoré platené niektoré hry. Priemerný vek je to 30 do 35 rokov, znamená, že to je v hre, ja neviem, niekoľko miliónov ľudí denne. A mne je trošku zima, musím si dať oné papučky teplejšie. Uno momento. Ja on písal, že musí ísť na obed. Mamu. Tak nič. Prohra samozrejme, dostajem akurát tak prd. A bože, čo toto sú oné, ale ja sa nevzdávam a idem s tým ešte raz. Takže poďme na to. Ooh, baby. Oh. Keby som tak vedel spievať, že? Absolutne, akože... Mám strašne dobrý akože sluch na hudbu, naozaj, ale spievať... A pritom otec vedel spievať, spieval, mama spievala normálne v súbore. Ja som zdičil taký gajovský hlas, gej hlas.
Kde sa postaviť? Tam by bolo dobré ako odčumeť to a... Z tej strany... Uvidíme. Podarilo sa nám vyjsť na kopec, to je super. Ale už tu číha tento smradík, ale toho dám dole. Nevadí, aspoň jedna som zničil, ale kto má tu oné páru? Hellcat, a kde je Hellcat? Sradné to, čo som zničil, je. A dúfam, že to vyhrajem už. Bože, absolútne. Pozrieme sa opevnenie, ak včera hrali chlapci. Išli trošku hore. Nálety sú. 602. Málo. Málo nás, pod ty bože, medzi nás. 250, Budeme si zatiaľ záznam. Ježišmaria. No to není včera. Včera nehrali šarvátky? A kto? Za čo som im ďakoval? Dneska sa musíme do toho pustiť, veru. Krajiny, nemôžeš hovoriť, nepíšeš.
Darku. Som myslel, že pokecáme. Nevadí. Asi máš niečo. Nepomne na to. Čo tam nasypeme? Nedošiel nikto zatiaľ, dobre. Potom je to TLTGčko, treba vyjazdiť. Nepracanty nejak. Dobre. Ach, Bože. To mapu strašne nemám rád. Nemám ťa rád. Ježiš, ma nepustíš hore, si nesek. Som krytý. Ti radšej... Po kom strieľaš? Kto to strieľal? Ukáž svoj ksicht. Kokos, nemám hen. Dori ti. Pardon. Ukáž tu onu hlavu. Koľko už tam ide ono? Tady jsem.
Okay, first, Pome sem, kurník, debili. Nepochopím toto. 1125 nastrelané. Tak magory. Kurva. Jeden sadaj sem. Ticho chcem, tuto. Trubky budete čakať, kým vás odhalí. Fakt, to som zvedavý. Teraz pozeraj, ani ho neuvidíš, dostaneš takú bombu, že ona, že sa pokakáš. Vidíš to? Hovoril som ti. Sprosté tela. Máš, víš čo robí tu? Jasné. Bože, čo toto je za utrtaných ľudí? Je neskutočné. Bože, bože. Môj bože, môj bože, môj, pomáhaj. Že mi dá, a mal som ísť na druhú stranu, aby som mal väčšiu šancu. Ale dobiehal ma, koľko, neviem, tiež také hovado je, ale
A keď mám motor, však musím ísť ono rýchlejšie, ne? Kam sa dáme? Tam bol tu, no a budeme šmejdiť.
stačí mohol krásne prejsť. Tak super. To mi neprikde, chceš povedať, že jo? Bože. I slúne hata titla, pokaj mu.
katastrofa, toto neexistuje. Tento po novom roku absolútne neposlúcha. Pardon. Úplne fantastikuš. Yeah, I'm going to go.
No však ale opravuj ty kokos, jak jsem ještě nič neopravoval. Buzerán, toto nenávidím ty kokos. Tak jsem nič neopravoval ty kokos. Jasné, inšte čo vieš urobiť, tak padnúť. Trubka sprosta. Neskutočné, fakt toto. Idiot blbý. Áno, je puštená. A kde je puštená? Briti? Kurník, pardon, ale nasere toto človeka. Neskutočné toto, akože. A čo, vypadnem si z hry. Bych šlak trafil od tých programátorov, ktorí to robia, pristávam mačku. Takto pokaziť jednu onou dobrú hru, čo išlo a ne, treba tam rýpať sa do toho a od toho. Však čo? Blbý. Sú to blbci, blbí. Pome LTGčko. Čo tam vlastne mám na tom LTGčke? Nemám tam maskovačku, čo? Maskovanie nie, bohvie čo, ale... Aj toto už chcem dokončiť, ty kokos, lebo však to sa nedá. Ooh, baby, sestromy a požár. Počkám, že kto bude. Ktorý ľud sem príde.
mám zostať o nekde. Na čo počúvam blbcov?
Kokos, jeden do nej kúsok chýbal. Mal by som to hotové, kurník. Špiny špinavé. To je na šlak trapenie. Prisávačku. Zdravím na streame. Zdravím, Granko Power. Ako sa máme? All right, oh yes. Pohode. Kľudne môžeš niečo napísať, pohode. Môžeš sa opýtať. Čokoľvek. Mám času. Dneska. Isté, no. Všetci ťa budú poslúchať. Káma, ja sa dám tamto dozadu. Špekulovať. Keď mohol akože strieľať aj zo samopalu a páliť, nebolo by to dobre. Samopalom by asi pancier, no keby tam boli podkaliberné, tak možno, že by to prerazilo. Katastrofa to vodko, tak ZK a UR. Zase stíhač tanku, už som ho mal, ty kokos. Jedného som dal dole, druhého som mal.
Taký žibec. Ne, ale... Ohrievaš sa 13 nové. A ja mixo. Tu dohrievaš, počkaj. Nebolo to ešte ono, tam je ten kurník. Mizť. Káve jedna, ja ťa nevidím a ty ma vidíš, pak, lebo ty máš lepší spot. Ty kokos, toto sú neskutočné veci, naozaj. Čo sa v tomto... V tejto hre už je to je konečná. Ma odvezu na psychiatriu odtiaľto za chvíľu. RTGčka ešte bitve. Čo tam dáme? Čo sme vyhrali? Vyhrali. Toto. S týmto sa dá slušne. Strieľač. Nejakú dobrovoľnú hru, M-ko by som potreboval. Trošku na balice. Potom to príde, čo? Isuna. Niekto ste na streame, tak si pozrite. Výkričník My Time, koľko máte odsledované. Hovorím, sa blíži koniec januára a získa jeden z vás hru. Trojačkovo, nie nejaký šnícel. Takže je len na vás, aby ste sa dívali, sledovali môj kanál a niečo z toho bude. Také trošku dosť nevyhovujúce, ale na obrán. Ďalej, je to aj výhra, je riziko. Úplne ukážeme sa. Vyhra ti to zatiaľ čisté, keď sú nabehnutí. No, nehovorím. Продолжение следует...
ne. Koľko sa odrazí? Daj dole. Ako urobia tango, ne, ale aby mu dali taký pancier, že to nechápem, na polovicu čas a dole nejaký onej. Nejaká stravenka, ty kokos. Posratá, čo není ešte ani premiak. To sú neskutočné veci toto naozaj. Prehra. No, nie, toto sa. Nikto nič nenapíše. OK. Dúfam, že sa vám to aspoň páči. Naša obľúbená. Vyzerá, že mi hrabe, ja viem občas, ale myslím si, že každý má také chvíľky. Keď sa nie úplne príliš darí. Sa nejdem, lebo sa môžem rovno odpáliť. Keď pôjdu cez reta, bude sa ráno byť kopec. Sa tu niekde je zátoto.
A pán trošilný, no hovorím. Ja tu nejsem. A budem hrať mŕtve obrovke. Ty kokos! Hečka si daj znáhne, ty idiot! Na Artinu. To už fakt nemožné toto. Blbec blbý. Ja nepochopím týchto oných. Blnk! Nemá za čo, mamina. Zvyšujete výhru, joj, vy zvyšujte. Mňa to absolútne nezaujíma, sorry. Tanky 9 na 3 versus 3, ani nie jedna versus, a 8 na 3 versus 3, čo? Ten si dal ináč dobrý názov. Plaky to. Musím vás opustiť.
Nazdar. Haló. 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 Haló, haló. Urobím toto a zrazu ma nepočuje, lebo zaujímavé. Povedzte mi, že čo urobiť s nimi, zabiť ich, zakopať. No, citlivo z mikrofónu a zrazu... No musím normálne nejako, napíšem im a pošlem ich do ryti. A už mě slyšíš? Slyšíš mě? Toto mi vysvetlite, že prečo mám vonom problém so zvukom. Pasová komunikácie. Však povoli ty kokos, vy ste priebaní ľudia, naozaj. Štandard stáhnul, ukáž mi, čo je, není ona. Už mě slyší, že jo? No, slyším, ale já se přihlašuju na Twitch. Jo, pohodě, klidně, oni se přihlasují. Toto, jako, normálně založím chatu a ono mi to vypne hlasovou komunikaci.
Ja a pak restartuje, až pak jedu do nastavení a ono to samé vypne hlasovou komunikaci. Zabiť, zakopat. Tyhle kšupany. Dneska mám dobrou náladu, oh yeah, oh baby, oh fuseklo, oh. Čo? Čo sa mi to tam porúchalo? Ďakujem, Paco Lampard, CZ. Díky. Ach jo, ach jo, ach jo. To si ty fusekle, Paco Lampa? Jo. Super, no dobrá, tak to je lepší než to, co máš toto teďka. Ve vodku. Děkuju za polova, díky moc. Hraješ jiné hry? Co říkáš? Jestli hraješ i jiné hry. No, něco málo. No, mám, já to pro ne, dělám soutěž jako do konce ledna. Kdo bude mít, lebo tady, když si dáš na onom, na Twitchi, je to i dole v popisku pod streamem, když si dáš výkričník My Time, teda M tvrdý Time spolu, tak ti ukáže, kolik máš odsledováno a... Ja, zajisté, šéfe. Já jsem 41. polovník. Dej tam tank, jaký chceš. Dneska to jde tak půl na půl. To se nechtáš. No dobrý, no tak co už. Tak jdeme trojky, no. Došel zeš... Kurník si. LTP jsem nikdy nesnášel. Proč? To se... se to nedá prostřelit. Ale dá. Ty máš to plusadlo? Jo. Mi ježiš. Já razím za vším to. No, protože když mám málo a vždycky to do mě nějaký blbec vyflusá. Raz, dva, tři, čtyři, pět kusů zásobníku. No. No počkej, ale je takové, že vyflusá, nabije a flusá zase za chvíli hned zpátky. Jo, to nabíjí hodně rychle. 10 sekund, ani ne.
Tady si můžeme dovolit i goldy, ne? Nemám. Já, nedáš, jo? Ne, nemám. A, dobrý. Nemám goldy. Počkej, drž se mě. No, vidíš ho? Pojď, přepadnem ho. Děkuju. Zkusím ti něco taky připravit. Bacha na Artino. Spíš na Mardéra. Ježišmarja, utíkej. Bohušu, pomoc! No, já jsem myslel, že ty taky dlouho nepřežiješ. Jak to, že mi to neukazuje na streamu, že toto, počkej, musím to... Jeden trojky, pojď. Jasný. Uuu, bebe. No a já druhou trojku nemám. Čtverku nemám vůbec. Bejš. Jo, může bejt. Jak dlouho bude luxovat z celého? Já napsal na to a nic potom. Napísal na stream, že ďakujem včera, ne, večer, že ona, a pritom nikto nehral. Toto. Odrli včera. Ale išli tam, keď niekto hraje aj tímovku, alebo takéto proste, aj normálne, fabrik. Všetko sa počíta. No kam? Do města nebo budeme takhle? Treba. Do města ne, to je blbost. On to vždycky všechno porazí. Kronvelí. Ty máš i tady plusadlo? Ty vole. Já jste šéfe. Co to je za pětku tohle? To je taková light pětka. Kurva, jde sem někdo pomoct, alebo čo? Do piče.
Nejde tam nikdo, neboj. Ty nemusíš bát, tam nikdo nejede přece, tak. Ne, jasně. Teď tě sejme, hele. Ze zádu. To je dokonce dopředu. Však ale to. Počkej, co jim napíšu. Jsme vyhráli. Na trojkách. Čtyřku. Nemám. A bych potřeboval jezdit čtyřkou. Nemám. Jezdí s touhle pětkou. Dej tam šestku. Nejvyšší má šestku, že jo? Čtyřku, jo, tak čau. Jako? Jako? Pojedu čtyřku. Ty chci vyzkoumat Artinu pětkou. Proč Artinu, že ty potřebuješ se seďáka nebo lajta šestkou, jo, ty vola. Do oného, do odradu. Lajta, no, VKčko, ale. Počkej, co tam dávám? Kurňajs. Lajta, VKčko, co, 28? A kurňa, proč mě není na poli, tam bylo dobré. Tam jsem to střílel, jsem se dal za taký bunkr, za tento bunkr. Bylo úplně super. A teďka jedeme asi sem, ne? Abo jedeme na druhou stranu. Tam. Na tu, tak si ukazoval první. Dobře. Ještě jeden měsíc. Jak jeden? Ještě více než jeden. Jeden měsíc do odbanování. Jako však je leden, a ty to máš až v marci, ne? Do března. No a březen je marec, no. A je leden. Pojď, jedeme mu pomoct rychle, nebo... Teď máš konec ledna, No dobrý, ale to je máš ještě výše měsíce. Jeden měsíc, akorát. Za 850, pěkný zpětku. Za 278 jsem. O, to už jsem nestihl, kurňaš. Do prčic. Ha.
sejmi ho! A bacha máš tam ole. Wolverina. Jede ti nahoru. Počkejte si, máte tam i ty žaky, takže. Kurva, co děláte tady do piči, však jedte potom. Pardon, to jsem nebyl já nenadávám. Úplně troubové. Pojď, on ho načne a ty dokončíš tu sedmičku. A ty máš málo, ne? Necouvej ty vole, škodovka, kokos. A tento alpak debil s tím oným. Jedte do něj z druhé strany všichni, ale bacha, polové strany má žena, těžáka, takže. Pláš, teď. Pěkný, ale trefil si svýho jinak. Ty vol, ty už máš tři kousky, do něj, na bovry, a ne, to se rozbiješ, dej mu. Bacha, bacha, na poličku moc nejezdí, lebo ještě jsou tam Martini a Lajtík. A stíhač. Já bych si dal tady, za tuhle, ono, tuto, na levoce je. Jo, to jsem zvědav, kdo dostane. Prask! Dobrý, dobrá ponožka, dobrá. Mám 4 kily, co už je? No, hej, co? Budeš mít vyděláno. I volné zkušenosti. Ale za váma je humo, byste tam nehali jak pivu, volové. A proč to ukazuje, že to ještě žije? To je tamhle další, bum. No, udělej 5 kilů. Počkej si, až to někdo... Do piči, jeď blíž. A teď už jsi měl zůstat, protože ti to odejde. No, teďka si měl si jen, no, říkám, měl si zůstat na kopci. Ale je tam už, není. A ukazuje to strašně špatně. Musím restartovat, sorry. Podívej, co mi to dělá. Vidíš to? Si udělám snímek a pošlu to onemu. Ať mi řeknou, že co to je, vole? To je kus kokotou, prisámvačku. Normální, oni to ne, to je... Ah! Zabít, zakopat. Kurník, pardon. Nasledanej. Čuuuut. Takhle? Ne. Čuuuut. Takhle jo. Jo, můžu za to restartovat. Viděl jsi to na streamu? Viděl jsi to na streamu?
Škoda, normálně mi zůstane jakože ono je, po krajích toto ukáže tanky, ale do garáže mi to nedá. To je co? Však dám obrázek, počkej dneska na toto. No, dej tam něco, já nevím. Třeba tohle, já jedem. Hello? Do prčí, co děláš, vole, už jsem to skoro zmáčko. Usekle, nedělej si se mě volá, vole. Já nejsem žádnej vol, vole, jsem kráva. A nikdo mi nenapíše. A nikdo ma nemá rád. Slyšíš mě? Já neslyším. Tohle bychom měli jako jezdit povinně jinak jako celý klan, aby jsme si urobili osobko, teda kdo má takové, nebo ne. Aby jsme měli každý na 3000 osobko, tím by se zvedl i klan jako. Ty kokote, co dělá? Ježíš, to seš ty, ale promiň. Ale proč si by to udělal, blbe? Já už jsem chtěl nadávat někomu a to je oné. Usakle. To jen se vytěšuj, no počkej, já ti dám. Dneska budeš velit odrazu. Ne, dneska musíme něco, dneska musíme něco nahrát, ty vole, že my nemáme kostičky. Ty vole, já tu mám žárovku na tom, já ani nevěděl, že mám žárovku tady. Jeď, jeď, vytáhni to, jeď! An enemy spotted. Hey, enemy spotted. Počkej, musíme zpátky, musíme zpátky, musíme zpátky, základna, základna, základna. A co základna, však tam jsou, podívej. Počkej, tady budeme, tady budeme. Ukáž ksicht, vole. A nejte přeze mě, volové. Nady máš. Pojď, jedeme spodem už. Pojď, ještě jeden. Já to tu rozmašíruju. Já si jsem říkal, proč to tak dává málo toho, a já mám hečka. Kokos, já jsem dobrý. A ty jsi lepší, ty vole. Ty jsi mě zebral. Pomož mi. Jo, jedem na... Kde jsi?
Jedeme na tu onu, na to stíhače. No tak je. Já mám málo HP. Jdeme na ten trach. Katatrach. Za náma, není nic za náma. Ty vole, až jsme to tu rozmrdali. Nechod tam, já jdu. Já mám více, pak vylezeš. Výborně, vypadá to, že jedinými jsme to zachránili. No tak asi ano. Tak 4-3-4, ty vole, 7 tanků jsme dali dole. B, jo, to je co. A dvojka, no tak to taky pomohla. Já jsem jí tam ale nejel. Je převrácená. Ta N2 light. Kurva, že jsem zastavil. Doprčit! Sakra! Dobrá výkon s trojkama. Jo, pěkná, ale jsme to tam rozbili. Jo, bratři, ve zbraní mám. No já ti to pak ukážu. Epická nabitka za epické úspěchy jsem dostal. Epická nabitka. Jo, počkej. Ty vole, já dostal kupon, ty vole, na škorpiona. Hej, to je dobrý. Ale na sedmičkovýho. Počkej, moje kupony. Jo, jenom jde, já nic. Ani, že si koupíš škorpiona, jo, nebo co? Ne, na 30 euro platné, aha, tak to ne, to je jenom oné. 10% zleva na širokou nabídku balíčku War of Tanks s cenou na 30 euro. Tak když si koupím za 40, tak 10% máš co? To máš 4 eura, no. Ať mi políbí zadek, nevadí, když budu doplňovat, no, účet, ale tohleto, kámo, proč mi to nedalo M-ko? Tady mám jedničku, jedno, druhé, třetí, páté a to druhé, to je bratři ve zbraní, prvýkrát mám, ty vole, to si odpočím. Tuhle bitvu, co jsme hráli, dám normálně na náš ony. Tento. A ukážu lidem, jak se hraje. Ukážeme jim, jak se to dělá dekempovat. Co ty na to? Kde jsi s tím ty kupony, prosím tě? Normálně to mi hodilo a vyhodilo mi to. Já to mám kupony, kde to zjistím? Zvenku normálně na bargamingu jedeš do vodka, tam si přihlásený a tam ti ukáže, jestli máš kupon nebo ne. Máš tam uplatnit kupon a takové blbiny. Cože? Máš tam, buď tam máš kupon, anebo uplatnit kupon, jako. To neslyším. Ale když máš kupony, tak máš tam mít kupony a kupony nula. Asi budeš mít, ne? Nebo ti dal kupon?
čeho první? Kde mi to uložilo, ty vole? Už jedu. Kam jsi zmizel? Pekuň. Sorry, no. Zdravím, proč mi nenapíšete na kameru? Usekl desi. Pekuň toto, on si odíde za mne zbytky. Strašné, ale pekná bitka, pekné vyznamenanie, že? Kokos. Wowhouse. Podívejte ešte jednou. Na trojkový, jo? Mne to tam vyžadili, ne? Dobre, takže pokračujeme v tom, čo ďalej. Koho máme vlastne na streame? Nikto sa nám neozve, nenapíše. Darkrite. Musí tu alebo nie? Tam budú stíhači, tak sa zakúpim.
okolik, ona. Tak mezi baráky. V živote by som si ten tank nekúpil, ty kokos, káve dvojku. Oj. Ukáž mi něco a pozoraj, to je mě. Snaží vyštvedať. Kopalní. Piči! Jaj, to nebudem nadávať, pardon.
on to mohol aj vyjazdiť. Čerpí na to chlapci. Dzivčence. Sa tie peťky už bavím, lebo... Lezlosť na nervos. Kokos. A máš mrt. Tak čo? Nič. Nikto nepíše, nikto sa neozýva. Tento diamant až nedošiel naspäť. Takže ďakujem zatiaľ za stream. Pekné popoludne ešte prajem. Večer možno ešte budem streamovať. Uvidíme. Ďakujem za follow a tak ďalej. Takže ešte pekný zvyšok dňa a hrajte s vami. Majte sa.